Já se zde pokusím uvést několik poznámek, které se týkají energetiky, energetických procesů. V prvé řadě bych řekl, že dobré, že jsme tamhle. Říkám, že je dobré, že se scházíme, ale bylo lepší, kdybychom se sešli tak asi za měsíc, protože pokud je mi známo, tak ta další varianta státní energetické koncepce by měla být zhruba do konce listopadu předložena. Bylo by jistě zajímavé od ní vést diskuzi. Já jsem pročetl ty předchozí dvě koncepce, které vyšly v 10. a 11. roce. Napsal jsem na to poměrně kritické recenze. A to, co... A byl by docela zvědav na to, jakým způsobem se podaří tahle ta třetí varianta té energetické koncepce v posledních několika letech, jak se podaří prostě zpracovat toto obtížné a složité téma. Ta jedna z mých výtek, která vždycky směřuje těm koncepcím, je taková, že mně připadá, že se vždycky začíná zcela znova. Že jaksi první kapitolou takové koncepce není to, že říkám, předchozí koncepce měla tyhle základní body a do doby, kdy zpracováme tuto novou koncepci, tak se situace změnila v těch a v těch směrech. A to si myslím, že je jedna z těch zásadních, jeden z těch zásadních problémů. Prostě my nemáme kontinuitu v tom našem dlouhodobém uvažování. V té koncepční práci, strategické práci. Prostě je to přece tak, každé normálně fungující společnosti, že každá další generace přece navazuje na práci těch předchozích generací. A já mám pocit, že toto je věc, která se tak zásadní věc, jako je státní energetická koncepce, prostě neuvádí, nedělá. Zamyslete se nad tím, jak třeba jaký byl přístup v té první variantě k jaderné energetice, jaký byl přístup k obnovitelným v té druhé variantě, takže co se teď dočkáme? Možná se dočkáme zase velmi zajímavých výsledků. To, co mě vadí velmi, je to, že nejsme schopni v takových variantách, v těch koncepčních materiálech pracovat s určitým intervalem. Vždyť tam byly přece čísla, které byly na stanovení na stovky milionů. Za 20 let, co pak někdo ví, kolik budete investovat za 20 let na stovku milionů? Dneska to ví. To přece nejde. Přece takovéhle skutečnosti se nedají do takových materiálů. Mně prostě vadí, že lidé, kteří to zpracovávají, nemají ani tenhle ten základní metodický přístup těmto materiálům. Čili a já to vyčítám zejména těm, nebo tomu postupu, který se volí, že totiž nikdy neuděláme to, že bychom se kritickým způsobem vyrovnali s tou předchozí variantou. Další věc, kterou si myslím, že bychom té energetické koncepce měli velmi pečlivě zvažovat, je vůbec problematika energie v lidském životě. Možná je to trochu taková filozofická otázka, ale když se zamyslíte nad tím, jak dnešní společnost je závislá na energii, zejména jakým způsobem se současná společnost dostala do závislosti na elektrické energii. Tak tohle přece vás musí vést tomu, že musíte přehodnotit i takové, když řekl, ty základní potřeby člověka. Podívejte na to, že dneska v podstatě společnost nemůže bez elektrické energie vůbec fungovat reálně. To je stejná potřeba vás, nebo mě, nebo kohokoliv, je, jako chcete bydlet. Co pak představte si, že byste tady tři dny neměli elektriku. Když se ta společnost zhroutí, není vůbec možný. Dokonce si myslím, že by došlo k tomu, že by se zhroutili některé věci nevrátili. Že by se ani nedali dohromady, protože jenom proto máme těch různých datových skladů a podobně. Čili není toto věc, abychom skutečně vážně přemýšleli nad tím, jaký význam má tato energie v našem životě, v lidském životě. Prostě já skoro mám pocit, že prostě elektrická energie přístupný pro člověka je jedna z těch základních potřeb modelu společnosti. Ať chci nebo nechci, já musím prostě do této hierarchie potřeba řadit. A
tím se dostám k další otázce, kterou si myslím, že bychom měli velmi vážně diskutovat. To je problematika prostě toho, jaký je poměr mezi tím soukromým kapitálem a tím státním, veřejným nebo společenským. Až to řekněme, jak chcete. Víte, já mám pocit, že to, že se pustil soukromý kapitál do energetiky, to, že byla jedna z chyb, a že se to nemělo stát. Tím se totiž energetika, její základní trendy, dostali pod vliv trhu. A tak vždycky uvažuje jenom krátkodobě. Nikdy neuvažuje nějaké horizontu 10 let. Přece to nikdo neudělá. Já to ukážu na takovém jednoduchém příkladu. Podívejte, teď, jo, se debaty o tom, zase vyplatí, nevyplatí investovat. Já se k tomu ještě dostám do některých částí energetiky. Jo. Ale argumentuje se třeba tím. Vidíte se, jak jsme na to, jaká je hrozná situace těch energetických společností? Od roku 2009 cena akcí klesla o 60%. Říkám, kdo bude investovat. No, ale je to pravda? Skutečně, jako já mám podvoz investice do energetiky zvýhuje za poslední 4 nebo 5 let. To přece nejde. Vždyť to je normální, obyčejná, úplně prostá korekce tržní, která nastala. Když začnete srovnávat totiž vývoj těch akcí od roku 2000, zjistíte, že jsou možná lepší. Já nevím, já jsem si skoro jist, že budou výš, než byly v roce 2000. A v té ceně. A pro vás a pro všechny tenhle ten kapitál, který dneska umístěn v těchto společnostech, je to jediný. My nemůžeme investovat, čili vy nám to musíte doplatit. Vy sežeňte někde peníze, seškrtejte něco ve státní rozpočtu a pošlete to nám. Tak, takové je, taková důvod. Čili zamysleme se nad tím, zda dobro, prostě ta rozhodující výroba energie, zda nemá být ve státní rozpočtu a zda nemá být skutečně odborně řízená. Ne tak, jako je řízená v České republice, často s určitými politickými přístupy. Možná si mi řekněme, že by bylo fajn, kdyby se nám podařilo vyloučit z rozhodování o takto zásadních věcech poslance. Vy víte, že když do toho zasáhnu, takže je to malé. Že nikdo z nich není za to zodpovědný. Dokonce můžete očekávat, po banalu můžete očekávat, že mnozí z nich v tom jsou zainteresovaní. A já už nebudu ani pokračovat, ale co si myslím. Čili tohle jsou věci, na které my také diskutujeme. Podívejte se třeba to, že se provedlo rozdělení distribuce výroba. No to je hezká myšlenka. Ale k čemu to vede? K tomu, že ty výrobci musí prodat ty své distribuční společnosti, když tam to bude jako ekonom, jo? A oni je prodají za situace, kdy na tom trhu je přebytek nabídky. Čili oni je prodají se ztrátou. V současné době, kdy energie a výroba a spotřeba logicky, protože hospodářská krize je nízká. Čili nemůžete být nějakým velkým ziskem. Čili tohle je jedna z klíčových věc, na kterou by se měla zamyslet ale celá Evropa. Prostě my jsme jenom tou malou součástí. Ale můžeme jít ještě dál, pokud chcete. Jak vy děláte, jak zvýšíte ziskovost energetické společnosti? No velmi jednoduše. Přestanete investovat. Ono to pár let vydrží, když budete manažerem a jste z energetické společnosti a jste závislí na tom, na výsledku v jednom roce, abyste měli každý rokem zisk a k tomu vás v podstatě nutí ten současný systém, toho neoliberální kapitalismu, jestli chcete. Protože ten se ptá stále o to, proč máte dneska, nemáte větší zisk, než jste mě vodí, jste energetická společnost. Jak se k tomu můžete dostat? No, samozřejmě, tak. Ono to vždycky něco je za něco. Tak vy omezíte údržbu, použijete některé méně spolehlivé systémy. Jo. Ty dva roky to vydrží. Jako manažer je vám to jedno. Tak 3 roky to vydrží. Vy si svý peníze vezmete a pak už děti se bude boží. Tohle přece nejde. Čili začněme o těch otázkách diskutovat, ale zcela vážně. A já říkám, musíme o nich diskutovat především proto,
že ta energie dneska, a elektrická energie zejména, má úplně jiné postavení v životě člověka, než na před 50 lety. Je to tak, nebo to není? Já jsem přesvědčen, že ano, ale možná, že někdo řekne, že to tak není. Čili veďme i o těch otázkách diskuzi. Čili já bych velmi prosil, abychom skutečně se na věci, které se týkají prostě pozice státu, abychom se na ně dívali trošku s větší realistickou a s větší, takovou bych řekl, pozicí, která více odpovídá tomu, jakým, nebo co, jak si představujeme, jaké je postavení energie v lidském životě a v lidském životě. A to mě dovádí prostě k těmto závěru. Pak ještě jednu poznámku, ty už jenom až na závěr. No a nyní, když bych se jenom maličko podíval na to, jak vidět ten budoucí energetický mix. No víte, můžeme diskutovat o všem možném, když to nastane. To naše energetické mixo, ale řekl bych, že jsou tam některé věci zcela jednoznačné. Ta jednoznačná, to, co mě připadá jednoznačné, je to, že my asi tak během 10 let budeme nuceni, ale nemusí to tak nastat, budeme nuceni odstavit jeden elektrán Dukovany. To je, jestli se nemýlím, zhruba 1800 MW, který musíte něčím nahradit. Můžete to ještě samozřejmě řešit jinak, ale já se k tomu dostanu. Proč? Nakonec víte, že jaderná elektrárna Dukovany je jedna z nejspolehlivějších, která v té soustavě naši existují. Bohužel má tu nevýhodu, že nemá ochrannou válku, ty reaktory nemají ochrannou válku, čili bude pravděpodobně, očekávám, že nastane potom velký tlak na to, aby tato elektrárna byla uzavřena. Zhruba na hranici té technické životnosti, to je 40 let kolem. To byla uvedena, jestli se nepletu, v roce 85 do provozu. Jestli se podaří české diplomacii dosáhnout 10 leté prodloužení, já bych to očekával velmi rád, ale vzhledem k tomu, jakým způsobem se Česká republika chová v těch strukturách Evropské unie a podobně, očekávám, že spíš budeme mít problémy. My prostě, víte, jeden problém naší České republiky je to, že přestáváte mít přátelé živou okolo sebe. Snažíte se vždycky proti všem a to historicky není dobře. Čili můžete očekávat třeba ten tlak, že z těch ostatních stran bude a vysvětlo, že to je nespolehlivý a tak dále. No ale jako nahradit tuto elektrárnu výkonem stejným by znamenalo, že se musí v podstatě během velmi krátké doby rozhodnout o dalším bloku. A já si myslím, že by to mělo být právě v Dukovanech, nebo proč to má být v Dukovanech, ta další jedna z těch výstav, jestli jsou okolí, je prosté. Dneska je tam infrastruktura, jsou tam všude rozvody, jsou natažené sítě, které jsou schopny to přenést. Pokud vy to uděláte někde jinde, tak budete mít problémy s způsobem energii z těchto zdrojů odvést do jiných, do oblastí, které kde to potřebujete. To je jedna z věcí. Jiná věc je, že čili kromě toho, že bude se muset také v nějaké době rozhodnout o elektrárně z Temelíně. Ta soutěž běží, pokud se týká těch Dukovan, tam to neběží a uvidíme, jakým způsobem se o těch věcech bude rozhodovat. Ale já myslím, že když chceme řídit ten náš energetický mix, tak si také musíme říct jednu věc. Chceme být vývozci elektrické energie. My, když to řeknu jinak, my vlastně to elektrárně nepotřebujeme. Vyvážíme 15 miliard kWh, to je výroba dvou temelínských bloků. Že to vyváží ne ČES, ale některý soukromý výrobci, tak je pravda. Ale já jsem tam vždycky postrádal v těchto úvahách, které se týkaly energetiky, prostě prostou úvahu. Omezme výrobu, omezme vývoz elektrické energie, zpomalme čerpání našich uhelných zásob, protože to uhlí budeme potřebovat k tomu, abychom byli schopni zásobovat ty centralizované systémy zásobování tepla, které existují. Protože tam je
velmi jednoduché. Tam se už dneska rýsují problémy v tom, že nebudete mít dostatek uhlí. Když jdete vyvážet, současně vám klesá těžba uhlí, tak se dostáváte do situace, že nemůžete mít uhlí, nezbývá. Víte, nikdo takovouhle bombu udělal. Samozřejmě, že vy můžete systémy toho centrálního hlasování teplem změnit. Vy tam můžete přidat plyn, to není problém. Plynu je dneska v Evropě dostatek, jeho můžeme skoro říct, že jeho přebytek. No jo, ale on stojí peníze než to uhlí. A skutečně problém, jestli my máme prostě těžit tímto tempem uhlí. Jenomže zkuste to říct soukromým vlastníkovi. My u nás nemáme podle mého názoru dostatečně vybudovan systém nástrojů, který ho můžete omezit. Já se domnívám, že v ostatních zemích tam určité možnosti určitého licencování nebo řekněte tomu, jak chcete, jsou. Vy můžete určitým způsobem usměrnovat na pozici toho soukromého vlastníka. Či to je jedna z věcí, před kterou tady naše společnost bude stát a já jsem skutečně velmi zvědavý, jak se to podaří společnosti vysvětlit. No? Vemte si další věc, která podle mého soudu bude velmi také jako velmi diskuzní a velmi sporná. K tomu, abyste mohli nějak si poradit s tím přebytky týdenní výroby elektriky, o kterých se tady hovořilo, který souvisí právě s těmi OZE a s fotovoltaikou, když se potřebovali tady to skladování ty energie, o které tady kolega dneska hovořil. No to je jednoduchý recept, že stačí postavit přečerpávací linii elektrárny. A zkuste dneska přijít kam a říct, no tak tady v Krušných horách tady postavíme elektrárnu přečerpávací, ne? Chvílový stráně, něco takových byste potřebovali, aspoň tři, abyste tady, ne? Co tomu to obyvatelstvo řekne? Pacient v tomto směru vysvětlujeme, že to je zrovna to, co můžete považovat za obnovitelný zdroj, že to je jedna z velmi zajímavých způsobů uskladnit ten přebytek energie. Protože tam je logický problém, když až budete provozovatelem té energetické soustavy a nebudete muset, a budete muset regulovat ten svůj výkon, no tak ekonomicky je to úplně jasný. Prostě vy nejedete na to optimum, že když máte uhelný zdroj nebo prostě paroplynový zdroj. Prostě musíte jít tak, jak to chce ta svíč, musíte jít pod tím ekonomickým optimum. No a pořád jste tam v tom střetu, o kterém hovořím, mezi tím soukromým a tím státním. Stát si s tím nějakým způsobem poradí. Já neříkám, že dobře, ale prostě není tím způsobem tak nucen, že jo? Takový tý bezohlednosti z hlediska toho trhu. Takže i toto by měl být jeden ze směrů, o kterém bychom měli diskutovat. Nevšiml jsem si, že by tam někdy byla nějaká taková hledější diskuze tohoto typu, že někde vytipujeme lokality, že budeme schopni to udělat. Já si třeba myslím, že by tam mohly být Krušné hory, kde jsou ty jezera po těch zatopených polech a nahoře. Není to daleko do těch vršků, kde můžete umístit třeba udělat nějakou nádrž větší a můžete prostě vodu přepumpovat nahoru a směrem dolů, kdy vyrábí elektriku. Tohle jsou také věci, na kterými asi by stálo za to velmi vážně uvažovat, když se bavíme o energetické koncepci. No a pak je také dobré samozřejmě uvažovat o tom, jakým způsobem vyřešíme to, na co teď dneska ty jednotlivé energetické společnosti tlačí, čili na takovou tu cenu diferencovanou nebo rozdílovou cenu, čili v podstatě vy se asi v těch debatách okolo Temelínu a případně Dukovan, o kterých jsem tady hovořil, nevyhnete tomu, že budete muset vytvořit systém, kdy zafixujete cenu prodávané elektřiny a ve chvíli, kdy bude prodejní cena pod touto úrovní, tak ji budete dotovat a ve chvíli, kdy bude nad touto úrovní, tak ji budete odvádět, takže ta firma bude odvádět zase tomu státu. A tady bude hrozně záležené to, jak dálce se trefíte. Já jsem si skoro jistý, že se trefíte, že to nedokážete prostě udělat na nějaké další období. Prostě ten trh je příliš volatilní a i to bude mít jeden z těch vážných problémů. Takže to jenom jsou takové mé poznámky, které se týkají energetické koncepce a možnosti,
činností, které tu jsou. Já si myslím, že je tu ještě celá řada dalších věcí, na kterými bychom mohli uvažovat. Vyhnul jsem se problematice zelené energie, jakkoliv ji uznávám, ale osobně se domnívám, že by bylo dobré všechny souvislosti jejího nasazení opravdu zvažovat. Skutečně bych řekl zvažovat bez nějakého politického přístupu, ale zvažovat je především proto, že jakoby řekl technicky, že každý těchto proces, který tam probíhá, má nějaké své technické parametry. Jsou tam nějaké přeměny energie, je tam nějaké odnímání nebo přechod těch základních prvků z jednoho stádia do druhého, z jedné lokality do druhé. Čili tohle jsou věci, na kterým bych opravdu byl rád, kdyby se nad tím někdy jako vedla opravdu vážná diskuze. To je třeba uhlíková bilance, ve chvíli, kdy začnete pálit větší množství biomasy a reálně život. Ono, jako nedělejme si iluze o tom, že jaksi se třeba právě použití větší pálení biomasy neobjeví v cenách, objeví se v cenách i zemědělské produkce. Oni v té chvíli se jinak budou chovat různé nájmy za pozemky a tak dále, a tak dále. Skutečně o tom jako veďme diskuzi, ale často myslím si, že ta diskuze je taková příliš jako politizovaná, jsou tam nesměřitelné názory a co není dobře. A pak, když tak diskuzi ještě se některým otázkám vrátím, pokud bude potřeba. Děkuju.